Před měsícem jsme byli s Georgem v San Francisku. Jeli jsme tam natočit nějaká videa a v momentě, kdy jsme tam přijeli, tak jsme si všimli, že se tam děje něco, na co nejsme zvyklí ani z LA. A to už jsme toho tady v LA viděli opravdu hodně. A po jednom incidentu, který vám popíšeme za chvíli, jsme se rozhodli, že o tom natočíme celý samostatný díl a vy se na něho právě teďka díváte. Ten samotný incident spočíval v tom, že jsme za bílého dne natočili přípravu drog přímo na chodníku, což nás úplně dostalo. Přímo z alobalu na chodníku, ty vole. Počuju. Mu to normálně spadlo do té. Dva metry daleko a vůbec tady nejsme. Ty vole, chápeš to? Chápeš to, ty vole, co to je, ty vole? Co to je, jakože... To je za město, kde jsou jako benga nebo něco, když tady někdo, ty vole. No, nezajímá. Kámo, ale oni to normálně mají z té spáry. On je nasranej, protože mu to spadlo do té spáry a my tady stojíme prostě u toho a oni to mají úplně v hajzlu. Ale všechno. To je strašný hej. To jsme vůbec neví, kámo, to jsou úplně v jiném světě. Ty vole, jdi na to hej. Z ty metro dnes. To je strašný hej. Co to myslel? Have a good day. A jelikož jsme si mysleli, že ten večer už nebudeme nic točit, ale když jsme viděli tady tohle, tak jsme si nutně museli spravit chuť a jeli jsme se potom podívat na za nás nejpěknější místo v San Francisku, na Twin Peaks. Zrovna na Twin Peaks se nám stala taková příhoda s SFPD a ta nám potvrdila to, že se musíme víc podívat na problém s drogama v San Francisku, který je jeden z největších problémů. Na Twin Peaks byl krásný západ slunce, byl by to krásný konec dne. A nikde nebylo parkování, tak lidi si pomohli tak, že parkovali všude tam, kde se nemělo. A my jsme si chvíli zastavili na taky takzvaném zákazu parkování, o kterém jsme ještě nevěděli, že bylo zakázaný. Já jsem vystoupil, přišel jsem za policajtem, který nám stáli, zeptal jsem se, jestli je OK tady to odstavit, nebo ne, oni řekli ne, tak říkám fajn. S Michalem jsme se prohodili, teď řídil on, že jdem zaparkovat někam jinam. V tom momentě, jak Michal couval, tak já jsem viděl do té jeho kamery, co mám vzadu v autě, že tam stojí další příslušník SFPD a že se nehne. Jak jsme se k němu přiblížili, tak na nás něco říkal, pak přišel k oknu, zaklepal a zeptal se už přímo prostě v otázku, jestli to chce poslat poštou nebo jestli to vyřešíme na místě, že mu to je jedno. Takže právě dostáváme druhý tiket za dnešek, za to, že tady stojíme minutu. Takže jediné, čeho jsme se dopustili, je, že jsme zastavili, ne parkovali, ale zastavili, to je tady ten rozdíl. A dostali jsme za to největší možnou pokutu, kterou jsme mohli dostat. Tahle konkrétní událost s tímto policistou nás naštvala do takové úrovně, protože jsme viděli na jedné straně, že je pro policii mnohem jednodušší pokutovat těma nejvyššíma možnýma pokutama turisty, ze kterých budou mít peníze, než řešit závažnou kriminální činnost v centru samotného města od lidí, z kterých nebudou mít vůbec nic, jenom problémy a službu, o kterou by nikdo z nás určitě nestál. Takže jsme se na tenhle problém toho, co tam všechno můžeme za bílého dne vidět, podívali trošku víc blízka a ukážeme vám některé záběry, které se nám podařilo natočit. Hned ze začátku začneme tím, jak dva feťáci jsou schopni okrádat dalšího feťáka, který už je totálně světej za bílého dne. Viděli jsme i, jak se všude válejí jehly. Viděli jsme, jak dealer počítá peníze za lampou a myslí, že ho nikdo nevidí. Hmm.
Viděli jsme, jak lidi kouřejí krek přímo z fajsky. Šokovalo nás, že jsme viděli lidi v důchodovém věku, kteří si stříleli fet přímo na ulici před námi. Viděli jsme týpka, jak si střílí do žíly přímo před policejní stanicí a je mu to úplně jedno. Viděli jsme, že jedna z nejdražších komodit právě v centru San Francisca je alobal, protože právě přes něho tam všichni inhalujou metamfetamíny. Lidi už dávno přišli na to, jak pomocí hasáku si z běžného požárního hydrantu udělat bezplatnou umývárnu. A město už na to dávno rezignovalo a proto jim tyto umývárny udělali ze vší parádou. Taky jsme se o celém tomhle problému snažili zjistit co nejvíc informací od lidí, kteří se v tom každodenně pohybují a pracují pro město. Tady je to, co nám k tomu řekla policistka, která pracuje pro park. For us here, so this is a park. Aha. Okay. So it's not allowed. So there's no drug use here. So smoking. So you're not gonna see it here unless somebody's sneaking in. We usually have them leave. So in the park they cannot use it, but outside of the park it's fine to use? I don't know what the policy is. Okay. See, that you would have to ask people about. Okay. Yeah. Unfortunately, I can't answer any questions, so I was trying to think who you could possibly ask. A taky nás zajímal názor jednoho z mnoha sekuritáků, kteří tam pracují před jedním apartmánovým komplexem. I would like to ask you like if you would be down to answer like 2-3 questions like, about this area. Yeah, like 2-3 questions about this area. I'm sure the police are not blind. Yeah. Not to see people shooting. Yeah, I know. Into their veins, right? Yeah. So at the end of the day, how many homeless persons can you really ask? Yeah. Drugs into their veins. It's not a... There are so many of them. And most of these drugs come from the pharmaceutical industry, mm-hmm. comes from the doctors, comes from the nurses, comes from the major medicine producers. Mm-hmm. Because, mm-hmm. you know, because most okay. of the drugs are like components of medicines that you yeah, take, yeah. like vaccines that you yeah. take to get yourself, maybe if you get hurt. Mm-hmm. You know, out of pain and stuff like that. The root of the problem is from the producers, right? Mm-hmm. You can't kill a man with a gun. Kill the producers of mm-hmm. the gun. Mm-hmm. So that way, if you deal with the root of the problem, you're not gonna have branches, right? Mm-hmm. Yeah. It's just what it is, man. Try not to let them bother you, mm-hmm. and don't bother them. Mm-hmm. So if they're on my property, mm-hmm. I have to like ask them nicely. Yeah. So you just. Diplomacy is everything. Yeah, right? Okay. You know, you just gotta be diplomatic. It's how you handle the issues mm-hmm. that you know, the turnout is gonna, you know, you now determine how the turnout is gonna mm-hmm. be. So since they are, you know, you are here every day, they must know you. You know some of them probably, right, too. So there's like some, let's say, yeah, mutual facially, respect. No, facially, you see them, hello, how you doing, how you doing? Mutual respect, you know? Yeah. They already know you're supposed to, they have to clear, they gotta clear. Sometimes you give them time. They do whatever they want to do and you walk away. Okay. So. All right.
Okay, thank you very much for your time. Thank you. Chtěli jsme získat informace přímo ze zdroje a proto Michal prohodil slovo s holkou, která odpověděla všechny naše otázky. Telling drugs on the street keeps the crime down. Oh, really? Keeps people from shooting each other. How? Because it's available. Uh-huh. Because people can have like a power over somebody and make them feel a certain way, uh-huh. like bad, you uh-huh. know, like. And a lot of the time they're like behind closed doors, and so people need their drugs for their medicine. You know, it's like medicine because the pharmacies here are like closed, a lot of them. So they have to get their drugs from Mexico off uh-huh. the street. And a lot of the times, like Mexico and like Tijuana or like Honduras and all that, that's how they feed their family, is by selling drugs. Then they can like feed their family, they can feed a lot of them, and they can keep a lot of them alive. And it's like, it keeps like crime down. Well, I can tell you like the top four. Yeah. Methamphetamine, fentanyl is a new one, heroin, and I guess ecstasy. Okay. I went to school here. I was from here. I was born here. I was kidnapped here as a child. I was born here. You were kidnapped as a child? Yeah. I was. I don't take drugs though. No? So not everybody here takes drugs? Okay. I pay for my drugs. You pay for drugs? What does it mean? I buy them. A toto všechno jsme viděli v centru San Francisca za bílého dne. Všechno, co jste viděli, rozhodně není problém jenom San Francisca. Kdybyste jeli do downtownu jakéhokoliv kalifornského velkoměsta, tak prostě v menším nebo v větším provedení uvidíte to stejné. Jo? My jsme byli v San Francisku, víme, jak vypadá downtown LA. Danny teďka byl v San Diego a podal nám report, že to tam je taky těžká diskotéka. Takže možná bychom mohli porovnat to San Francisco, jestli je nějaký rozdíl oproti downtownu LA, napadá tě něco? Protože já tam pár věcí jako vidím. To, co jsme Ford říkali, opakovali kolem dokola, že v San Francisco je to přímo v centru, je to ve finančním distriktu, ve fashion distriktu, jo, máš tam jejich hlavní výlohu Chanel nebo tyhle módní značky a to přímo před nima, všude kolem nich, jo, až k moři, až k přístavům. Pak v LA je to kde? Je to prostě LA, na kraji města. V LA jsou to vždycky takové jako, můžeme říct, možná odloučené lokality, kde ty prakticky nemáš ani co dělat, pokud nebereme třeba Venice. Jo? Venice to je takový extrém, protože tam přijdeš na pláži a máš tam stany, drogy přímo jako na pláži a tak. A třeba my jsme se shodli na tom, že protože my oba to město máme jako extrémně rádi, jo? I tu Kalifornii, a ono se to mění před očima za posledních několik let, třeba před 5 rokama, 6 rokama, jsme si vůbec jako, jsme nevěděli, že tady nějaký fentanyl existuje. Já jsem fentanyl neslyšel, že třeba před 2 rokama. Někde. Přesně tak. Ale my jsme zjistili podle čísel, že trend začal 2015. Už v roce 2015. 2015. Ale my jsme nevěděli, že tady nějaký takový problém jako v tomhle je. Ale teďka fakt jdete na ty hlavní místa a to, že tam třeba je bordel, tak to vás až tak nepřekvapuje. Ale to, že tam se třeba válí jehly, tak to mě překvapuje dost, jo. Já to občas dávám i na Instagram, když jdete někde po ulici a vidíte jehlu a tak. A v tom San Francisco mě to právě dostávalo nejenom z toho, že tam máte bordel na určitých místech, ale i v relativně jako pokojné čtvrti, kde třeba nevidíte ani jako stany a tak, jo, třeba kolem té české restaurace mi to přišlo, že ta oblast je celkem OK, tak hned vedle auta, kde jsme zaparkovali, ležela jehla. Bez jakéhokoliv krytu, jo, stříkačka i s jehlou. Jo, tože to je mezi tím San Franciskem a třeba konkrétně downtown LA mi přišlo jako fakt velký rozdíl v tom, že to množství těch jehel na ulici a množství těch drog, které můžete vidět a nikdo to neřeší, je prostě fakt obrovský, jo. Ano, lidi si možná pamatují, když jsme natáčeli projížďku na skatech jednou v downtownu, viděli jsme jednu jehlu. Jo. Na té jedné křižovatce, na konci videa jsme na to narazili a byla to taková speciální věc, kterou opravdu moc nevidíš. Jo. Je důležité zmínit, že kdybychom vjeli do toho přímo do toho skýdru, tak těch jehl tam najdeme jako mraky. Jo? Ale v tom San Francisco prostě jsme ty jehly viděli tu a tam jako všude. Už to nebyla výjimka. Jo. A když si třeba najdete jako oficiální statistiky, tak zjistíte, že třeba za rok 2017 celkem v USA zemřelo víc než 70 000 lidí na předávkování drogama. A z toho jako 47 000 bylo právě jenom díky opiátům. Takže tady se oficiálně používá už i opiátová krize v USA. Když si to budete googlit, najdete to v rámci
jako českých webů, najdete to na webu České televize a na Novinkách, všude to najdete, protože není to něco, co by bylo jako záležitost roku dvou, ale no. Už to tady je fakt jako dlouho. Definicí toho, co jsme viděli, je určitě opiátová krize, ano. No a tady taková zajímavost, my vám ukážeme, jak málo toho fentanylu stačí, aby vás to zabilo. Když jsme tu fotku viděli, pokud to je fakt real, tak, dostalo dost. Tak jsme si říkali, ty vole, tak tohle fakt jako stačí málo. A vem si, že třeba, když jsme se bavili přímo s těma feťákama, tak oni nám řekli, že dost často ani jako nevíš, co si koupíš ve finále. Že je to smíchaný mix něčeho, oni si myslí, že si kupují heroin, ale přitom je v tom nějaká příměs fentanylu a tak. Takže se strašně těžko odhaduje ta dávka. Jo. Sami jsme nezjistili žádnou definitivní odpověď, proč tam jsou, proč každý z nich dělá to, co dělá, proč se z toho nedostane. Mm-hmm. Nevíme, nemáme žádnou definitivní odpověď ani na jednu věc. Jo, přesně. A taky je to od případu ke případu. Přesně. Jako důležité zmínit to, že ty drogy jsou tady obrovský biznes pro ty mexické kartely, které to tady pašujou, je to relativně blízko. Jo, pro ně to z Mexika dotáhnout do LA, to je pár set mil a je tady proto neuvěřitelný odbyt, protože tady ty lidi závislí jsou a zkrátka to chcou. A konkrétně já jsem třeba neviděl nikdy tady v downtownu týpka, který by vyloženě vypadal jako dealer. Jo, že chodí týpek prostě za zlatýma řetězama v ruce s toustu keše. Takový to starý kliše, ano. Fakt, ale to jsme v tom San Francisku viděli jo. A byli jsme tam jako půl hodiny, tam bylo spousta týpků, kteří do toho vůbec nezapadali. Ty jsi viděl týpka, který měl všude zlato, v ruce nechutné množství jako keše a ten týpek tam prostě chodí, tak to tam ukazuje. Štrahuje si tam, myslím, v obchodě. Nezapadá tam do toho prostředí mezi všechny ty feťáky, takže mm-hmm. prostě víte, že tenhle týpek je dealer a přesto tam takhle chodí na ulici. Mně přišlo, že jako v LA se to více asi enforcuje, protože já jsem nikdy neviděl týpka, který by chodil mezi těma bezdějákama jenom prostě s keší ze zlatem. A... Je to jako kdyby tam na ně zapomněli a oni vědějí, že mají prostě volnou, jsou tam na volný noze. No. Jsou podnikatelé prostě. No. Takže tohle by bylo všechno pro dnešní video. Jsme vám zase chtěli ukázat druhou část toho San Francisca. Jo. A určitě jako pokud pojedete do více kalifornských měst, zvlášť do těch center, tak tohle zkrátka uvidíte. A už by vás to asi ani nemělo překvapovat. Pokud třeba anglicky neumíte, tak si to můžete napsat do Google v česky opiátová krize v USA. Najde vám spousta zajímavých statistik, že si potom řeknete, že wow, co je opravdová jako krize ve Spojených státech, tohle nebo něco jiného. A to ani nepočítáme to, že když třeba jedeš tady v downtownu a jedeš kolem těch stanů, tak tam slyšíš třeba, jak novorozenec jako pláče třeba v tom stanu. A tohle, čísla jsou jasný. A tohle taky nikdo neřeší, což je jako zvláštní a nás to doštve, protože my to tady fakt máme rádi. A když vidíte, jak to v určitých směrech jde jako takhle dolů, tak vás to jako štve. Bohužel nemůžete s tím nic dělat, protože páku tady na to mají úplně jináči lidi. Takže to bylo všechno. Jsme rádi, že jste tady s náma byli. Snad se vám i tenhle content líbí, ačkoliv je dost upřímný a je to dost velká realita života. A ale je to jenom malá část všeho, co my tady vidíme a zažíváme. Jo, jasně, ale to San Francisco jako... To byla dost velká část toho, co jsme tam zažili a viděli. Okay. Takže to bylo všechno. Mějte se a zní příště. Čau.